Vítejte u dnešního rozboru. Dneska se mrkneme na něco fakt fascinujícího. Rozebereme si totiž naprosto autentický, tak říkajíc od základu budovaný herní YouTube kanál s názvem iVivi14 hraje. Víte, na dnešním internetu, kde je skoro veškerý obsah dokonale přeleštěný a produkovaný dalkými studiemi, je objevování stop takovýchto lokálních syrových tvůrců nesmírně osvěžující. Zjistíme, jak vlastně funguje kanál, který vzniká z čisté vášně a jak se tenhle konkrétní tvůrce snaží prokousat složitým světem algoritmů a budování vlastní komunity. Takže rovnou k věci. Tohle prohlášení vás okamžitě praští do očí hned při návštěvě popisku celého kanálu. Jej jsem Sigma Ivan. Je to odvážné, je to sebevědomé a okamžitě to nastavuje jasný tón. Tenhle tvůrce si vůbec nehraje na nějakou uhlazenou korporátní prezentaci. Od první vteřiny ukazuje, že se na internetu umí pohybovat, sype z rukávu aktuální slang a dává naplno najevo svou osobnost. Není to jenom nějaký anonymní hráč schovaný za monitorem, je to někdo, kdo má svůj osobitý hlas. Část první. Identita. Kdo vlastně je iVivi14? A ukazuje se, že tenhle přístup nese omoce. 2000. Přesně tolik odběratelů tenhle kanál aktuálně má. V tom gigantickém oceánu YouTube si někdo možná řekne, že to je jen kapka v moři. Ale schválně, představte si 2000 lidí stojících s vámi v jedné místnosti. To už je obrovský dav. Dokazuje to, že si tvůrce dokázal vybudovat opravdu dedikovanou, sice specifičtější, ale o to pevnější komunitu, která se ráda vrací a zjevně s jeho stylem hodně rezonuje. Ovšem, dostat se na 2000 odběratelů, to se nestane jen tak přes noc. Vyžaduje to obrovské nasazení a neskutečný zápal, což naprosto jasně dokazuje tohle číslo. 172 zveřejněných videí. To je mimochodem velmi slušný archiv. Vidíme tu obrovskou vytrvalost a konzistentní strategii napříč různými formáty. Každé to video funguje vlastně jako takový malý experiment, další pokus zaujmout nového diváka a další pevný stavební kámen celého tohohle kanálu. Část druhá. Herní arzenál a nějaká ta zajímavá čísla k tomu. Co je tady na tom obzvlášť zajímavé, je ta neskutečná pestrost. Od absolutních legend, jako je stavitelský Minecraft nebo obří platforma Roblox, přes kompetitivní střílečky Fortnite a Counter-Strike 2, až po adrenalinové závody v Asphalt Legends. Tvůrci tady záměrně rozhazuje obrovskou síť. Nesnaží se zaškatulkovat jen do jednoho úzkého žánru, ale pokrývá ty naprosto nejpopulárnější tituly současnosti. Vlastně je to docela chytrý taktický krok, jak maximalizovat dosah a přilákat diváky z úplně odlišných herních bublin. A posouváme se k části třetí. Dlouhé streamy versus blesková krátká videa neboli shorts. Tady už vidíme tvrdá data, pěkně černé na bílém. A je to docela kontrast. Na jedné straně máme ukázku tvrdé dřiny, klidně i více než 2hodinové streamy s názvem Můj server, které přitahují takovou tu úzkou, ale věrnou skupinku někde mezi 14 až 80 zhlédnutími. A na straně druhé tam zasahuje nekompromisní algoritmus rychlého obsahu. Krátké video s názvem 22. dubna 2026 úplně vystřelilo a pozbíralo fantastických 1300 zhlédnutí. Je fakt fascinující sledovat tenhle balanc. Dlouhá herní seance buduje tvrdé jádro fanoušků, zatímco ten rychlý vertikální formát funguje jako takový magnet na úplně nové náhodné publikum. A tohle úplně dokonale ilustruje to, o čem tu celou dobu mluvíme. Jen si přečtěte ten název. Z Google fotek proto je to tak hnusné. Konec citátu. No není to pecka. Žádné předstírání nějaké umělé dokonalosti. Vůbec žádná snaha o drahou produkci. Je to zkrátka 100% nefiltrovaná internetová autenticita. Právě ta neskutečně okouzlující sebeironie a vtipná forma jsou přesně ten důvod, proč se lidé dokážou s takovým kanálem stotožnit. Vidí, že na druhé straně sedí úplně normální člověk, který si za sebe umí prostě udělat srandu. Jasně, mezi těmi bleskovými virály a několika hodinovými streamy leží ještě takový ten středobod všeho. Standardní videa střední délky. Věci jako Rivals versus Brookhaven ze současnosti mají třeba kolem 10 zhlédnutí, zatímco dřívější apel Dej odběr se vyšplhal na 22 zhlédnutí. Tenhle obsah slouží jako takové stabilní pojivo celého toho ekosystému. Nejde tu o okamžitou viralitu, ale prostě o to udržet kanál v běhu a plnit archiv pro ty, co mají rádi tu úplně klasickou YouTube klasiku. Část čtvrtá. Komunita a ten jedinečný osobní styl.
Z tohodle příspěvku úplně sálá radost. Je to naprosto upřímná, nefalšovaná oslava toho, že se povedlo dosáhnout velkého milníku v pet simulátoru na Robloxu. A podívejte se na ten konec. Hned následuje úplně přímá žádost dej mi odběr. Žádné složité marketingové kličky, žádné skryté taktiky. Zkrátka jen čistá komunikace tvůrce, který má obrovskou radost ze hry a zároveň naprosto transparentně prosí svou komunitu, aby ho podpořila v dalším růstu. Ale bacha, ta komunikace tu rozhodně nefunguje jen jednosměrně. Tvůrce jde ještě o krok dál a vlastně dává otěže přímo do rukou svých diváků. Ten slib, že splní úkol z nejlajkovanějšího komentáře, to je naprosto geniální krok pro zapojení komunity. Krásně to ukazuje, že fanoušci tu nejsou od toho, aby jen pasivně zírali na videa, ale aby reálně utvářeli směr, kam se bude kanál ubírat. Je to vlastně obrovský projev důvěry a komunitní soudržnosti. Takže tím naprosto zásadním bodem je uvědomit si, že se vlastně nebavíme jenom o hrách. Představte si to, tvůrce na kartě pro komunitu z ničeho nic otevře debatu o autech. Řeší se tam BMW C4 proti Porsche 911. Pak zase sdílí fotku svého stolu a technického setupu. Buduje si tak mnohem plastičtější, zajímavější osobnost. Z pouhého hráče před obrazovkou se stává komplexní člověk, který má i jiné zájmy a vášně. A díky tomu se s ním diváci můžou stotožnit na mnohem více úrovních, než jen přes virtuální kostičky v Minecraftu. A ještě jeden malý, ale hrozně fajn detail, který doplňuje celou tuhle mozaiku veřejné playlisty. Když se podíváme blíž, najdeme složky jako třeba Party hory nebo rovnou výběr rockové hudby. Je to zdanlivá maličkost, ale hudební vkus dává další skvělé nahlédnutí do osobního života a nálad samotného tvůrce, naprosto mimo ten herní obsah. Znovu to tak nějak zličťuje tu celkovou online fasádu a přidává to kanálu jeho nezaměnitelnou domácí atmosféru. Což nás přivádí k takové závěrečné, poměrně zásadní myšlence. V dnešní době obrovských produkčních týmů a do detailu propočítaných virálních taktik nám právě tohle odhodlání a fungování kanálu i Vivi 14 hraje připomíná, o čem tahle platforma v základu vůbec je. Je to o spojení. Spojení mezi skutečnými lidmi. Ukazuje nám to, že obyčejná syrová otevřenost a upřímná vášeň, ideálně s kapkou té zdravé sebeironie, dokážou vybudovat fantastickou, věrnou komunitu. Nabízí se proto otázka, nad kterou stojí za to popřemýšlet. Není náhodou právě tahle čistá, nefiltrovaná autenticita nakonec tím vůbec nejcennějším, co může tenhle náš moderní digitální svět tvůrců ještě nabídnout? No, objevování těchto syrových koutů internetu je každopádně naprosto fascinující.